Strana 22, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte a budeme procvičovat písemné dělení. Takže se pustíme do příkladu 8427 děleno 6. Tak, zaškrtneme osmičku, můžeme dělit s osmičkou 8 děleno 6. Ano, je větší nebo rovna, v našem případě větší než dělitel, takže to je 1, 1 krát 6, 6 a kolik chybí do 8, 2. Se píší další číslici 24 děleno 6, tak to je jasný. To jsou 4. 4 krát 6, 24 a do 24 nechybí nic. Sepisují dvojku, tak to ne. Nejbližší je 0, takže 0. Krát 6, 6 je 0. A kolik chybí do dvou, 2. 2 sedmička sepsaná, 27 děleno 6, tak to je tak 24 nejblíž, 4, 4 x 6, 24 a do 27 chybí 3. To je zbytek, ještě ho napíši tady, to byl jeden příklad na ukázku, takže si vyberte další příklad a zkuste se procvičit v písemném dělení. Za chvíli si ukážeme řešení. Jdeme na to. Já jsem počítal dobře. A příklad 93 572 děleno 8 vychází 11 696, zbytek 4. A příklad 48 516 děleno 3 je bez zbytku, čili 16 172. Tak, další trojice příkladů. Vyberte si 1, 2, 3, záleží na tom, jak se chcete procvičit a zdokonalit. A kontrolujeme. Tak 35 789 děleno 5 rovná se 7157, zbytek 4. 28 126 děleno 9 je rovná se 3 125, zbytek 1. 59 447 děleno 8 je rovná se 7 430, zbytek 7. Ještě tu mám příklady, a prosím teďka pro ty, kdo se propočítali až sem, tak tenhle ten příklad si ještě jednou vypočítáme. 352 156 děleno 6. Trojku si vybrat nemohu, protože je menší a já musím mít větší, takže číslo, abych mohl dělit než dělitel, takže já si vybírám 35 děleno. 6, nejbližší nižší násobek je 30, takže to bude 5x, 5x6, 30 a do 5 a 35. No, ten částečný zbytek je menší než dělitel, takže to vypadá dobře. 52 děleno 6, 48, že jo? Takže to by bylo 8. 8 x 6, 48 a do 52 chybí 4.

Tak, teď už je to náročné na sepisování. 6. Názděleno 6, nejbližší 12, takže to je 2, 2x6, 12 a 4. Tak, zbytek 4. No a vy se můžete pustit ještě do těch dvou příkladů, pokud ještě máte nějaké síly. Tak to jdeme zkontrolovat, nebudem to prodlužovat. Já jsem zvědavý na ten svůj, ano. Tak a tady, tady se dívám, že jsem trošku, co to tady bylo za číslo, jo. 4. 43 351 děleno 4 rovná se 10 837, zbytek 3. A 2561 děleno 7 rovná se 365, zbytek 6. Takže kdo jste se dostal až sem, tak já si myslím, že jste se opravdu procvičil v písemném dělení. A jestli jste vypočítali všechny příklady poctivě, tak teda kolobouk dolů.